Tak broš Hrdý lev, nebo vůbec celkově projekt Hrdý lev a budujeme hrdé Česko, mě velmi oslovil. Já jsem přesvědčená o tom, že v České republice je spousta a spousta šikovných a poctivých lidí, kteří toho mnoho dokázali a my jako národ bohužel tu národní hrdost v sobě nemáme. Je to velká škoda, já si myslím, že máme být na co hrdí a měli bychom být hrdí. A proto mně se líbí spojovat se s e-platformou a s platformou Helas a sdílet myšlenky Helenky Kohoutové, protože spojují právě firmy podobného typu, podobného smýšlení, etického podnikání a to je pro mě hodně důležitá věc.